přikladla boční techniky. Technika se jmenuje oboši. Takže, dřív než to budete, tak chcete všichni pravý ruko, protože tu techniku budete hát pravo. Takže pravý ruko, ten se drží tak, že pravou rukou drží soupeřů levý límec, pravou rukou drží levý límec a levou rukou drží soupeřů pravý ruka. OK. Teď jste určitě domluvení, kdo bude házet, jo? Tak první hází tady na dvojice. Hop. Pokoši. Aha, další. Co je další dvojice? Ještě jednou a koukněte se